Čau, to jsem zase já. Tentokrát jsem dostal k otestování opravdu zajímavou věc. Jedná se o miniaturní gyroskop, určený jako hračku na stůl. Vše je dodáváno v této plastové krabičce, která obsahuje všechno, co je potřeba. Podíváme se na jednotlivé součásti. Zde již vidíme samotné srdce gyroskopu, které je kovové, a plastový podstavec. K roztáčení gyroskopu je dodávána i tato šňůrka. Vše je samozřejmě doplněno přehledným návodem s obrázky. Nyní se pokusíme gyroskop roztočit. Nejprve umístíme neklouzavý povrch, aby nám podstavec neujížděl. A do zdířky navlečíme šňůrku. Gyroskop podstavíme na podstavec a šňůrku pomalu natočíme tak, aby se namotala. Nakonec za šňůrku zatáhneme. Chceme-li gyroskop roztočit více, stačí více namotat šňůrku a trhnout rychleji. To by bylo pro tentokrát všechno. Díky za pozornost a těším se na vás u dalšího videa. Tak se mějte. Čau.